Hej, co ten spodek, nepodíváme se na to? Na ty brzdy? No. Ty si řekl, že na to mrdáš. Yeah. On my grind all day, gonna make a million sun that someday. You know I'm in the building when I write this way. Ahoj, ahoj, už jsme tady! Tak čuju, za co k tomu řekneš, myslím. Sundáváme kapotu a jdem si dát volný sprintík. Sundáváme ji, protože jsem nechtěl, aby mi tam cestou na plaťáku napršelo. Ne, sundáváme ji, protože Marek mi řekl, jak jsem dal. Budeš to mít lehčí, jo. Lehčí ne, bude to větra. Já jsem vyndal CD Changer z kufru, ale jinak by to nevěral. Kam jdeme? Takhle před? A tak zrcadlo. Switch it up a little bit, and yeah.